Dneska vás naučím vařit cickymen halušky. Česky se to říká mačkané halušky. Cickymen halušky potřebujete brambory, hrubou mouku, sůl, tvaroh tvrdý, máslo, maso a utěrku. Oloupanou a umytou bramboru teď nastrouháte. Ty brambory vemu a hodím si to na tu utěrku. Ty utěrky to také zavážu a vymačkám škrob vedle. Ty brambory vysypete do té misky z té utěrky. Mezitím si postavíte vodu, abyste tam ty cickymen halušky potom mandal. A necháte, aby se vařila voda. Teď si vezmete mouku, nasypete tam s rukou mouku, sůl a to těsto takhle zháňáte. Takhle. Musíte poznat, jestli je dost mouky, anebo málo mouky. Je to málo, tak si tam zase přidá ještě jedna mouka, trošku mouky a zase. Tak. Teď si vezmete maso, nakrájíte si ho na kostičky, umyjete ho a dáte ho podusit. Tak teď budeme dělat cickymen halušky. To je to, že trošku posypete ještě s moukou, tak to budete také trhat a dělat kuličky. Můžete i šištičky. Nastrouháme tvaroh na nudličky. Vemu si ty halušky z ty misky a dám si to do vařící vody. A musím je zamíchat. Ty vám musí takhle splavat, nesmí se přilepit. Podíváme se na maso. Zamícháme. Připravíte si misku a do té misky dáte studenou vodu. Vyndáte, jestli se vám ponořej, jo, tak jsou vařený. A předsedíme to. Vezmeme ten tvaroh a ty cickymen halušky posypeme. A vlejeme do toho. Teď to zamícháme. Můžeme přidat máslo, kdo má rád s máslem. Romové si neříkají dobrou chuť. Romové si říkají len chan. To znamená, vem si a najeste.